Raz. A dáš ho, Tome, dáš ho někam tamhle, jakoby na, já nevím, někam na tu tribunu, jo?
než místo toho. Dolu? Do it.
Jo. Tak pojďme, jo, a to čas. To půjde jenom za zvukem, že? Jo, dobré, dobré. Kdybychom to dělal jako pištění, protože já musím končit, ale vím o tom. No, jo, dobré, dobré, tak jen museli vyměnit počítač, protože ten Mac prostě to nebyl aplikovat, ale nevím, jak by to dostal do HDčku. Je to přes kabel v stejné konfigurace, takže mě to znovaš na to, to máš třeba nějak stavení? Ne. A tím, že jsme vyměnili počítač, tak ještě chceme zapojit tu zvukovku. Akorát jsme nastavili k tomu, jaký je mikrofon. Když jsme dali tamhle přes tu zvukovku, jsme dali tamhle ten, vidíš, ale normálně to je ale tam bych zvuky nějaký zapovědí. To tak je, to je správně. No, jo, to prostě, že jo. A myslíš, že přes tu zvukovku to bylo lepší? No, mělo by to být, že jo, to bude, to digitálně, to znamená, že se ten signál tam bude, tak bude to lepší. A tam jsem lavel jen tam. A to je normálně ten 3, jo? No, to je, no, to je dotí na tý zvukovky, by mělo, to mělo fungovat, takže je tuším, že to bude fungovat. Jo, já jsem se to tady nastavil jako to. A už se mikrofon, zvukový kabel nebo rozhodení se před. Nevím, ale. Já zkouším všechno. No jasně, tak tam nebylo mikrofon. To vyzkoušej teď. Kurčí to jedna na stoup.